Čau ty lidi, já jsem Kája a toto je... Zůza, dneska to bude velice šílené. Pokusíme se přespat na Ambroziádě v Hradci Králové s Edískem. Tak se pojďte podívat na náš příjezd. Červené světla zhasly a v této chvíli máme odštartované výborně. Lewis Hamilton fantasticky vystrojil na třetí pozici a Max Verstappen je na čele před Carlosem Sainzem. Jakmile jsme si pobrečili, že rodiče musí odjet, museli jsme jít hned makat. Zůstala ležet, omkleda přísapa se, ale vše v pořádek nepala se. Zdravíme vás. My jsme holky Kiliánky a nyní následují fejky nohy vozíčky. Kde se dozvíte tři základní informace z blížící se letní olympiády. A jedna z informací bude velký fejk. A my vám zítra řekneme, jaká informace to byla. Nyní předáváme slovo Míšovi. Já vás vítám u našich zpráv. A pojďme rovnou na to. Celá olympiáda nám začne pod Eiffelovou věží 26.7. No, doufám, že tu Eiffelovku omylem tím olympijským ohněm nezapále. Celá olympiáda se bude konat na 20 místech po celé Francii. A z České republiky se tam vydá 95 sportovců bojovat o své medaile ve 45 sportech. Tohle bylo pro dnešek všechno ode mě, těším se na vás zase zítra. Já jsem byl Míša a nezapomeňte hledat fake. Věděli jste, že pokud Švábovi utrhnete hlavu, tak potom ještě 9 hodin žije? Čau. Cos? Ty krásně.